by to mohlo být zajímavý run. Tak jdeme rovnou na bose a máme tady Pina. Ježiš Kriste, tak to jsem fakt nečekal, že ten kokot vlítne odsaď. Dop. Kam zrovna Pin tak jednoduchý boss a viděl se tolik ťafek. No to je ten zákon schválnosti, já jsem se totiž tu solovku kupal v obchodě, takže moje reflexe jak trochu zaspala. Dew of Diamonds. To nám zdvojnásobí prachy, když nějaký spadnou, počítám jsou nějaký prachy. Jo, tady je jeden, tak to se mi padí. Ale máme tam srdíčko, jak já zkusím krsru. Pilulky. Já se na to vyseru. Kámo, já ty krsrumy nesnáším. Já tam vždycky jsem takový skurvený pojeb. Skvělý, mám teďka jenom dvě srdíčka, vole, kvůli posraný krsru. Dobrý, skvělý, už tam v životě nepůjdu. Děkuju, hro. Tak, jdeme do prdele. No nevím, zatím se mi to nelíbí, zatím se mi to moc nelíbí. Zatím se mi to vůbec nelíbí. Tady to se mi ale líbí. Já jsem nekoukal na tajný plus. Debila, fakt. Ale tady máme trička, i zakrvácení trička, ty vole. Tak asi máme, vole, jim zapomněl vybrat. Já nechci moc k ním, protože jsem trochu klaustrofobický. Ale tak strachy jsem je překonal. Máme klíč? Máme klíč. To je úplně na hovno, to je úplně na je to mi prostě spavne pilulku, ale já si ji bojím, já nechci, už pilulky uškodily, já nechci, já mám PTSD, já nechci pilulky, já nechci. Muchoni mě dostali přes prdel, ježišmarja. I don't like it, pomoc. Musit tu klíč, do obchodu doopravdy nejdem, vzhledem k tomu, jak víte, jak moc jsme bohaták. Vezmeme tady pupus, ježišmarja, ropáci ty vole. Ježišmarja, ty vole, za chvilku tady na nás budou klepat Spojené státy americký, ty vole. Vzhledem k tomu, že tady máme ropu. Nevím, jestli to je ropa, oni se myslím, že jmenují Gishové, ty kokoti. Ale vypadají, jako kdyby byly z ropy. Tak. Vezmeme tady pupu. Nějaký health up, nebo asi 1000 soulovek. Takže já fakt jako jsem dost jako nejistý. Meat boy? Super Meat Boy. To je taky od Edmunda. Wow. Ta příjemná hra. Ježišmarja, ohňová. Že tady ty hnusný ohně, červený, střílet. Koukneme se na tajnu. První místo, kde mě napadá, že by mohla být, je... Let's go! Klíček. Mám ho dát? Dám ti jeden klíček. Tohle sorry kámo, ale za to asi... Speed up! Tohle se nezasloužíš nic jiného než... Technout. Já jsem omlouvám zmáčkl toho kvéčko, kde jsem měl tu pilku, který jsem se bál. Co tady máme jako další? Červená pilka, ne. Tak jo, máme tady, ježiš, ne, ty. Tyhle ty můžou být ještě dost nepříjemný. Já jsem šlápl do té krve. Mě by stačilo jednoho zabít, to už to bude v pohodě. Dobrý, ale já jsem tady obklíčenej. Já nemůžu, dobrý, můžu. Dostavím, bych šlápl. Mám tady Devil Room. Hele, já nemám absolutně žádný životy. Já tak to už nemám absolutně žádný život. Tak se na ďábelskou vyseru. Budu doufat v tom, že u andělský na mě bude čekat nějaký pořádný jack. Co bychom tady ještě mohli udělat? Mohl bych zkusit najít druhou tajnu, ale já absolutně nevím, kde by jako mohla být. Jakože ani jakože netuším. Mohla by být teoreticky ve zlatý. Teroristicky. Je tady křížový shooter náhodou. Na co? Do piči! Já nevím, kde by mohla být, já rozhodně nevím, kde by mohla být ta druhá tajná. Podíváme se do curse-roomy, takže bych to chtěl používat, ale není to vidět. Já nejsem rozmazlený, ale kdybych dostal třeba 1000 soulovek a health up, tak bych se jako... Ježiš, ty jsi takový kurva! Svině hnusná! No tak ty seš krásný, ale ty ses poved. Co? What the fuck? Co to si děláš? Co? Počkej, to udělal jaký... Já tomu nerozumím. Dobrý, už jsem normální. Ale kámo, jsem byl tak jako... jsem neměl hlavu a byl tam ten... Mně se to nelíbí. Mně se to nelíbí, já už nemám ani šanci na andělskou. Kokote. Tak, nějaký srdíčka bych prostě, nejenom jeden. Ježiš, já myslel, že to je jako free místnost a ono. Tady jsou tady ty malý vyprčkundové. Tak. Vy jste tak zlí.
Dejte mi nějaký dobrý item. To je tak piči. Vole, zase, vole, ropa, kámo. Jelikož jsem použil ten change, jelikož jsem doufal, že mi to zvýší damage, ale snížujeme to pěkně tears po shot speed, nebo jak to říká už. Tak asi políbit prdel. Tak, ježišmarja, no tak vy jste všichni úplně krásní. Já už tady týře nevěřím, kámo. No tak vy jste kámo krásná rodinka, vy jste krásná rodinka, fakt. Umřete. Vy jste takový kokoti, vy jste tak zlí, vy mě nemáte rádi, co jsem vám udělal. Dobrý, trošku popouchali. Prachy, skvělý, co kdybyste vydali solovky, zasraní. No nic, ale jdu si po svých pravděpodobně dostanu přes píč. Čuvík, budeš hodej čuvíku? Ne! Kámo, ale kolik jsme jich tu naprděl, ty kokote? Už se uklidníme zase, vole. Ne, vole, vy debilové malý. Dobrý, žiju. Tears a shot speed, ok, beru. Je to dělal i damage, super. Máme aspoň 3 srdíčka. Budu doufat, že dostanu andělskou. Budu doufat ve všech, co to milu za sračky. Prostě budu doufat, že dostanu andělskou. Takže, co to tady má? Zkusíme to? Jo, máme klíč, asi můžeme vytřít prd. Lala. Justice, zkusíme Justice. Okay. Chvilky nechci. Tak to bylo oproti korejský věškyně, ty vole. Může, ale jako já nemám úplně malý damage. Se divím, docela jsem to přežil. Splash toxic, let's fucking go. Já bych chtěl najít ten obchod. Ne, nestřílej. Jdeme do obchodu, kde bude grid. Ale jsou tady mamrdi. Ty kokoti. Chceš zemřít, prosím. Nechci tady nic koupit, tak tohle bylo fakt hnusný. Mapa není špatná. Asi plus jako budu si vezmu srdíčko. Aha, já nemůžu mrdí. Počkej, já zkusím tu. Nemám, budu doufat, že dostanu ještě jeden peníze. Počkej, tam vidím nějaký prachy, počkej. To bych se podíval. Jo, aha, tak se dobrý čuráce. Cože? Ty si děláš se mě píču. Ne, já jsem zase, co se děje? Nerozumím, já tomu nerozumím, nechápte děje. Ale pauček, docela, au, kosí. Kdybyste mi dali ten, dobře, já jsem zoufalý už, co chcete. Nice, evil up. Klidně vezmu, já jdu se podívat na tajnou. Hele, tady je křížová. Ne, to já nevím, kde může být v tom případě. Jdu asi na bosíka a budu doufat, že ježmara bude zapomněl, co tenhle kokot dělá. Střílí jak hovado a lítá. Já nic nevidím, kámo. To je čurák. Co se děje? Já nechápu, co se děje. To skvělý, vole, takže nemám andělskou kvůli. Já to jebu. Proč se tohle děje, kámo? Já tomu nerozumím. Já tomu fakt nerozumím, aspoň mám tears up, ale. Kámo. Tak fucking unlucky. Ježíš, ne. Já jsem si nasral tu mouchu. Prý, přičil. Vada. Kámo, já jsem takový debil, to není možný. Jak třeba by se bral celý? TF? Chci do obchodu. Teďka možná má se podívat do obchodu, co solovka nebo nějaký srdíčko. No jasně, ty vole, to jsem si mohl myslet. Tak dobrý, kámo, já mám jedno srdíčko, já mám jedno fucking srdíčko. Tohle hnus ale. Naše zpěvačky. Tak, okej. Ježišmarja, ne. Ty vole, tady jsou ještě tyhle hovada. Tak. Speed up. Já ještě jediný, co udělám. Půjdu na bossa, protože ho chci být z krku co nejdřív. Protože on mě pravděpodobně zabije. Tak, ať mám aspoň nějakou šanci na tu andělskou. Ale s mým štěstím to vůbec nepomůže prostě. God, máme tady. Já si vůbec nepamatuju, co tady ten píčus dělá. Ono je trička, a on se sám zabít. Je to tam! Nevím, hlavně nejdůl. Co tady máme? Flighting a spectral týry. Okay. Lítání a spectral týry. To je dobrý. To je very nice. Já si to asi vezmu. Máme to jakože fakt dobře rozšlápnuto. Jediný co, nemáme prostě životy. Životy jsou prostě úplně v píči. A ono to ani nemá moc smysl tady doprocházet. Protože teďkon máme před sebou maminku, což není úplně zrovna pozitivní, protože moje životy jsou úplně v hajzlu. Tak kde jste? Jo, oni to... Ještě, že mám spectral týry, ty vole. Ty spectral týry, kámo. Oh my god. Já to tam dostrkám. Ježíš. Najti. No tak to je problém. Najti nesnáším.
Dobrý, zkusíme to, bude tam grit. Super grit teda, abych byl konkrétnější. Ne, ty čuráku, já tě tak nesnáším. 50% šance na obchod, no tak to je super, ty vole. To je super, to je fakt normální, kam ani porno. Tady máme tady ty vole skoro bez hlavy. Au, ty jsi takový femeno. Já jsem zase bez srdíček, jej. Ne, ty jste takový hajzlové. Jdu najít aspoň tu zlatou. Ne, rychle, zabít. OK, tak to je super. Přesně potřebujeme, brácho. Ne, ty vole. Já tam nedostříknu. Tak, to takhle spražím na dálku. Kde je ta zlatá kruci? No tak to je nádherná místnost, ty vole. Má je po píči. Ještě mám ty spektral týry. Umím vlastně lítat. Já zapomrer. Jdu tam, minule se mi to líbilo, jdu tam znovu. Teď to mě pošle do dalšího poschodí. Chápu to správně. Já nevím, mám to, bude to cheat. A můžu to použít v místnosti, že kdyby se mi nedařila maminka, že bych to potom... Já jsem furt nebyl v té zlatý, kruci prdel. Jsou ty zlatý. Ale taková už jako menší. Pojď sem, ty hajzle. Kurva, káma, to fakt musím doprojít celý. Je karma za to, já jsem to minule nedoprošel. To je hnustý, to je hnustý. Ještě, že umím lítat. Vážně se to dělal kvůli tomuhle posranému item, vážně. Dobrý, já tu maminku zkusím, ale pravděpodobně se mi to nepovede, protože za první jsem lamaturu neumím. A za druhý mám málo hápek, asi, jo. No tak už je to, já mám červenou mutrovku, jo. Ty pizdo. Je tam! Je tam! Ty pičo! Tak já jsem se spotil, kámo, kam se hrabe, kámo, Elden Ring. Healing a HP up. Ty vole, prostě hra mi furt hází prostě klacky pod nohy, kámo, ale já jsem aj zvládnu tu maminku. Nepředpokládám, že zvládnu srdce, to myslím si, že hnedka tady ve vombě zdechnu. Ale jsem rád, že jsem aspoň tu maminku zabil. Šičky, počkám se rád, já lítám vlastně, co řeším. Jo, tam je taky tlačí. Já zkusím, ať se tady čerou náhodou, nikde není křížkový shooter. Kdybych dostal aspoň small rock, to bych se taky nestěžu. Damage máme docela solidní, si, že jak vůbec špatný, ale ještě nějaký kokot. Nevidím, jo, tady je ještě, vole, vypadá jak hemeroid z prdele. Tak, speed up. Tak to se divím, že jsem nedostal ťavku. No tak teďko jsem... Jau, vy jste hnustí, vy jste tak zlí na mě, vy jste... To jsem fakt posral tohle, jakože majestátě jsem to posral. Počkej, tady máme srdíčko? Jo, máme. Uju. Nejdřív doprojdu tohle, co dělám. Teď se tady prdel. Už mi co tady máme. Taky nechcem. Jau. Budu doufat, že dostanu healing. Pretty flight. Oh Jesus, tak tohle je podle mě GG. Vy jste takový hovada. Nechte mě bejt, prosím. Nejhorší, že nemůžu zabít ty turety ani nějak vypnou. Já to doprojdu, že doufám, že dostanu nějaký srdíčka aspoň. Já můžu takhle prosublimovat. Já mám tady ty vocase. Doplníte mi nějaký životky, prosím. Byl moc šťastný. To je tak, bych byl moc šťastný, kdybych chodil s nějakou kozatou gotypku s uměleci tajnou. Celý bych jsem dostal 50% šance na obchod. Když už nemůžu mít obchod, kámo. Je tady ta hra tak staré, kámo. Jako v některých ohledech. Je ta hra trolí doslova. Hra se ze mě vyloženě dělá prdel. Tohle bylo oslipy, vole, obsraný. Ježíš, tak ukáž to svůj pas hnát. Ještě s tou novou, tady je ten hemeroid. Rainbow, let's go. Děkuju, hro, děkuju. Tak. Koho to tady mám? To je nějaký ale kam nasranej píp. Proč už nemám žádný hápka? To jako ubral za 2? Já jsem umřel na pípovi. Nevadí. Dámy a pánové, teď to mě mega bavilo, teď ten rád byl super. Takže pokud se vám líbil, zapomeňte hodit palec nahoru. Však to znáte, můžete hodit odběr. Dělalo by mi to opravdu obrovskou radost. Tak a příště se uvidíme u dalšího nějakého ranu, tak jo? Zatím čus.